Ostrava má muzeum Citer, najdete ho v centru města. Rozsáhlá expozice svědčí o tom, jak bohatý život a společenské uplatnění měl tento nástroj v českých zemích. Stálou výstavu Citer sestavenou ze sbírek manželů Folprechtových doplňují autentické písemné a grafické archiválie. Citerárium využívají členové Citerového klubu Radegast, který působí od roku 1991. Historie Citer v českých zemích je velmi stará a velmi bohatá. Právě proto vlastně je zde toto muzeum, protože chceme ukázat návštěvníkům a celé veškeré veřejnosti, že možná se na tu Citeru, pokud si na ní nějak vůbec rozpomínáme u nás, díváme zkresleně, zapomněli jsme na svoji vlastní historii. Nejvýznamnější oblastí výroby citer u nás bylo Krušnohorsko. Už kolem roku 1870 se na Lupsku vyrábělo zhruba 100 kusů citer týdně, tedy 5000 kusů za rok. V roce 1988 jsem uspořádal první výstavu a potom už to nějak tak pokračovalo stále dál. Citerárium bylo takové už vlastně vyvrcholení celé té letité, teda relativně letité činnosti. Snahou je také upozornit na to, že hra na citeru u nás nezanikla a stále se rozvíjí. Citerárium v centru Ostravy se těší na vaši návštěvu.